Tak, čus lidi, dneska asi natočíme teráry, jak sami teďka vidíte, a je tu se mnou Natálie a bude se mnou hrát, takže my jdem asi bojovat panenku, takže řekneme vám, až budeme u panenky, takže... No co? Něco vám chce říct, ale mluv to, jo. Rychle. Lidi, já jsem získala křídla, Dan taky, ale má v čestce. Teďka jde bojovat panenku. Omlouvám se za to, že bude někdy říkat nějaké blbosti, takže prosím, nepište mi to do komentářů, že... Jo, že ne, nech toho, Natino. Ona říká furt nějaký blbosti, já s tebou nebudu natáčet. A jdeme bojovat tu panenku teda, promiňte. Takže jsme v pekle a teď jdem bojovat toho bose panenku, jak o něm furt mluvíme. Jo. Ne, ty jsi to vyvolala na druhou stranu, ježiš. Ty jsi taky pako. Pako makový. Takový. Mrtvý. Takže vidíte, jak je hodně těžký. Nejtěžší ze všech asi... Ty? Když jsem do něj napálil tak milion ran? Ne, jenom ty. A... Neříká se mečama, ale mečema. Mečema, no. Tak pardon, že říkám takový blbosti. A kdyby se to vyplo, tak to je kvůli tomu, že mám málo místa. To se vám omlouvám, no. To je to, co vám chci říct. Já se vám omlouvám za to, že říkám takový blbosti. To je pravda. Já už myslel, že řekne, nestrkejte mi ho do frndy. To je jedno. Omlouvám se, že se mi to vyplo. No, vypíná se to hodně, no tak kdyby se to vypínalo hodně, tak za to nemůžem, když tak vám ukážem, že já to taky zbojuju úplně sám a dám to, ježišmarja, zťaž. No, taky nemáš. To bylo hodně lehký. Takže bojuju sám teďka, úplně sám. Ne, já ho chci zkusit sám, tak já ho zkouším teďka sám, úplně sám. Jestli ho dám. Já dám králíka úplně za sama, jo? To se uvidí. Já dám králíka úplně za sama, jo? Jo. A vidíte, že to je tak trošku lehké. Trošku, protože jo, umřel, ale já taky, protože jsem spadl do blbý lávy. Takže spawnu se tady. Takže jsme tu zpátky, dali jsme králíka, nebo ona, já ho nechtěl, ale to je jedno. Ty ho nedáš bez mě. On je těžký. Je tak lehkej. Ani ne. On vydrží docela dost dlouho. Jak to? No nevím. Je těžší než Valo Flash, bych řekl, kdybyste měli blbý zbraně, na který fungují na Valo Flash. Jo, zabila jsem ho. Ty ne. A to je jedno. Takže jdeme. Vidíte malé blbosti, takže dneska nevím, jestli si vyrobíme harfu. Zkusíme to.
Takže jsem tu zpět, po dlouhý době jsem našel krystal šardy, ještě nějakou věc, co nevím, co je, to mi klidně napište do komentáře. To jsem dostal od Red Devila, jako debil, a jdem si vyrobit harpu, protože tu moc chci a je moc dobrá. Jo, ona nehraje, no. Krystal šardy, takže tady to a tady to mám. Krystal... Já jsem blbej. Takže lidi, jsem tu zpátky, konečně mám ty krystal šardy a vyrobíme si tu... co jmenuje... Prostě tu věc, co jsem vám říkal, víte, jakou snad myslím. A vyrobíme si teda tu harfu, jak jsem říkal, no. Já ji chtěl vyrobit už dřív, ale udělal jsem video, abych ukázal, jak se dělá. A doufám, že se mi to povede. Omlouvám se, že se to bude někdy vypínat a asi jdem na to. Jestli teda budu mít zase ty všechny věci, jestli ne, tak se zase pokadím. Jo, z tohohle se to dělá. Takže z harp, kterou si koupíte u Wizarda, krystal šardy, který najdete buď to v nějakých kopalištích, teda těch kutalištích, anebo od těch démonů, který jsou v podzemí, v nedru, nebo v tom, víte, kde je všude láva. Potom Soul of Night, ty se ženete z takových těch růžových mobů, který třeba netopír, zombík, může být fialovej a takovýhle, znáte to. A potom tady to, Soul of Sight, který se ženete z The Twins. A to potom bude trošku větší zase hardcore. Takže si ji vyrobíme, dává 32 damage, takže je to hustý. 32 damage, 11 critical strike, very fast speed, no knockback. A užírá to 4 mana, takže vyrobíme. Takže máme to v inventáři vyrobeno. Teď si jenom ukážeme, jak to střílí a asi už skončíme. Ukážeme si, jak porazí bose. Takhle. Vidíte? Úplně normální. Znáte to. Takže jdeme si porazit malýho bose, protože já se potom kouknu, jestli se mi to tam vejde, abych dal velkýho. Takže jakýho byste asi chtěli? Tak třeba ty piráty. Já vám to stopnu a objevím se, až budou piráti. Takže tak. A zatím čus lidi. Takže už jsou piráti. Vidíte, už jsou piráti a nevím, jak to budu dávat, protože tohle, na tohle není moc dobrá tata harpa, ale zkusíme to dát s harfou, jenom s harfou, zkusíme i s tímto mečem, protože když mi dojde mana, tak na chvilku, aby se mi zase ta mana, víte co, dala, takže abyste nemuseli čekat hodně dlouho, to bych potom neporazil určitě, ale nevím, jestli tohle dám. Možná jo. Ukážem vám.
Tak, zabijíme. Natína, moje ségra tady teďka není, takže ta šla někam si to. Šla, nevím kam šla zas. Někam chodí. Tak. Dáváme to bez poušnu. A zalezem si asi sem, co? Protože aby jsme to dali. Protože tady je to dobrý, že když uděláte takhle, tak už oni sem choděj a zabijí se hodně rychle, takže proto tady mám tohle to místo, protože koukejte, a je mrtvej, že jo. Takže proto. A natočíme někdy zase nějaký video, ale tentokrát s Natínou, doufám, že neodejde teda. Zase jako vždycky odejde, takže asi za chvíli to bude končit, já se jenom to vám chci říct, dejte like, subscribe a klidně i komentář i odběr. Takže až skončí Piráti, tak asi končím, protože já ještě něco musím udělat. A jenom doděláme Piráty a asi už končíme, teda určitě, protože nemůže být takhle dlouhý video, ne? Že jo, takže. Piráti jsou docela slabí, jsou slabější než ty goblini, myslím teda, možná. A nebo vampíři, to je, to vám potom ukážu, jak se dělá tenhle meč. To je z vampíru, dostanete, myslím, že vždycky na konci dostanete takovej sword, který nedává žádný damage, ale vyrábí se z toho právě, že něco. Tady ten sword, to potom máte ještě tam tu, víte, ale to vám ukážu v dalším díle, takže potom vám ukážu, až budu mít dobrý věci, protože to je nejlepší, myslím, že meč, který je vlastně v terárii. O, viděli jste to, jak je to rychlý. Co? Když to takhle držím, tak je to úplně rychlý, vidíte? Tady je to pomalý a teďka vidíte, jak je to úplně rychlý, když to držím tady. A když to držím tady. To je pomalý, takhle. Takhle je to rychlý, ty kráso. Koukejte, dám tomu trošku to a teďka. A bylo to tam skoro dřív, ty jo, to je dobrý. Tohle to je vážně dobrý. Budu používat, o, viděl jsi. No, so of light, to dostanete z nějakých mobů, co jsou vlastně nahoře, myslím teda. Asi. No, takže nevím, jestli dám piráta, to asi vážně ne, protože ne, kapitána vlastně. To asi nedám. No dám, dobrý. Tak, dal jsem piráta. Nebo teda kapitána těch velkých, těch malinkých pirátků. No, nejsou moc malí, ale jsou stejně velcí, ale jsou stejně takový jakoby blbý, že mě hnedka, že zabijají docela rychle, no. To já nemůžu. A jinak budem natáčet i s klukama. Já natáčím u sebe totiž doma, protože jsem sám. Když tak až budou u mě spát, tak nějaký video spolu natočíme, když u nás budou spát. Takže jo. Tak klidně natočíme z terárka video, který by jakoby mohlo fungovat. Doufám, že to teda bude fungovat, no. Doufám, že si vyčistím tablet, nezapomenu na to. Já totiž na to zapomínám si vyčistit tablet. Takže kdyby se to nepovedlo, tak musím vyčistit a potom zase znova, kdyby to, víte co, a řekl bych vám to. Tak počkejte, já si nabiju jenom mobil, jo? Čau. Takže jsem tu zpátky, už si nabijím ten mobil. Říkal jsem asi tablet, že si půjdu nabíjet, to se asi omlouvám, protože já si nabijím mobil, ne tablet.
Takže dám pirát. Jo, a je to mrtvý, takže já asi... Počkat, ještě dokončím tyhle v ty blbce. Ukážem si, počkejte. Takže pro tenhle díl se vám loučím a zatím čus.